Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa uh, A dneska to bude další video s Trošičku už no, Ne úplně zapomenutý, ale příliš pozastavený Série nejlepší premiáky uh, Dvě videa z této série Zatím vyšly, a to na Progetto a na Chiméru A postupně Postupně budu, budu ty tanky dodělávat uh, Tak jak já si myslím Že jsou prostě uh, Nebo který osmičky prémiáky Se vyplatí tak nějak nejvíc A uh, Dneska, dneska se podíváme na OPVZ, to neboli VZ121 uh, GFT. Uh, OPVZ to pravděpodobně všichni znáte. Je to je to tank, který byl zařazený i na mém listu uh, nejoblíbenějších tanků. Uh, stále je to můj nej, uh, třetí, nejhranější prémiový tank, respektive osmičkový prémiový tank. No, a v tomto videu si tak nějak vlastně pořádně řekneme, vlastně, proč je OPVZ to tak dobrý. Uh, Jestli s ním něco udělala meta, jestli je furt tak dobrý jako dřív, a to dá, to dá. Začínáme teda na Blizzhangaru, kde si malé linko projedeme armor toho tanku, protože armor je jedna z věcí, kvůli kterým je tenhle ten stroj tak dobrý. A uh, potom si projedeme tak nějak lehoulince statistiky, uh, koukneme do garáže, podívám se, co tam má za vybavení a dáme si dvě naživo komentované větvy. Psali jste mi, že uh, mám hrát ve videích, třeba s těma premiákama, uh, ty bitvy live, že to nemají být tripleje. Uh, OK, mm, nemám s tím žádný problém. Mně to dá uh, naopak ještě méně práce to video udělat. Takže si pak dáme dvě naživo uh, komentované hry a uh, doufám, že vám tenhle ten tank malinko přiblížím, pokud to jsou někteří, co třeba neznají. Tak, uh, Armor. Uh, ten tank má za předu 120mm pancíře uh, Jenomže ty to Pod velikánským úhlem vidíte Že efektivní hodnota toho armoru je Tady kolem nějakých třeba 200, 250 až 270 To stejný platí tady o té druhé straně uh, Tadyhle ten obdélník pod dělem Tak je actually silnější O nějakých zhruba nevím 40mm než ten zbytek Takže uh, Sem se vyvarujte střílet uh, Vana, Vana je samozřejmě slabší, tam má jenom nějakých 140-150, ale s tím letím tankem se hraje tak, pak si to ukážeme, nebo pokusíme se to ukázat v bitvách, že s tím tankem se furt chcete takhle vrtět. vy, jste, jste pohyblivý, obratní, rychle se otáčíte do stran, to znamená, že jste schopni se takhle vrtět a v moment, kdy se vrtíte a úhlujete tady ten vrchní plát, tak ten armor váš efektivní dokáže jako ještě růst, a pak se taky často stává, že nepřítel, když vyglujete, tak vás trefí buď do mantletu, který, který tak nějak jako nejde probít, a nebo sem do toho silnějšího místa, který dokáže fakt obouncovat. Overall, Sedmičky, osmičky, Metcal, obouncujete docela s přehledem, co se týče APček, uh, musí vás goldit, nebo samozřejmě střílet do spotů. Uh, vana, kopulka, je tady tady ta kopulka, která ale je velmi těžká trefit, já si nepamatuju, že by mě vůbec kdy někdo do té kopulky trefil, to stejný platí tady o té druhé. Uh, v podstatě ten tank je takový jeden z těch tanků, že buď na něj máte peně nebo na něj nemáte peně. A když na něj nemáte peně na APčkách, tak tam prostě nabijete goldy a pak to už většinou do toho stré prochází. Boky už jsou samozřejmě slabší, je tady, je tady, tady to místo, kde je Spaced Armor, takže do tohohle nestřílet, tam, tam je nějakých 220, no 260, tady to, to různě, různě to tu je skosený, takže, takže nadpásy, nadpásy střílet jenom buď přímo nad pásy, nebo do vrchní části superstruktury, ale ne tadyhle do toho, do toho místa. Zadek je velmi slabý, jde hečkovat, ale holt, je to prostě zadek TDčka a to není nic, nic jako extra divného, že by, že by ten zadek byl velmi slabý. Uh, armor velmi zajímavý. Uh, na to, jak jste malinký, pohyblivý, tak ten armor je prostě větší, než byste měli mít. A když se podíváme tady na celkové statistiky toho tanku, hlavně tadyhle, uh, jako v části, tak uh, vidíte, jak je, jak je, tady hrozně moc zelený. Ten tank, ten tank je prostě statisticky číselně mega moc dobrý. Když to vezmeme od vrchu, uh, 2900 dpm, což, což, je super, máte 120 mm dělo z 400, 248 na AP, 310 na heatu, takže krásná pene. Máte 6 stupňů gun deprese, což je úplně dostačující, máte docela slušný odměr, myslím si, že to je nějak 12 stupňů, nebo ok, 10 stupňů do obou stran, a to dělo, to dělo je, je, je fakt jako velmi v pohodě. Uh, I co se týče gun, gun handlingu a času zaměření, celkem ten aim tam je 3,4 s tím vybavením, který, který tam mám já. A přesnost 0,32, což je na 120 mm vydělo na 8 čkovém TD, docela slušný. Uh, jako, ne nadarmo mám na tom tanku nějakých 700 plus bitev, je to, je to fakt velmi, velmi dobrý tank. Uh, Docela, docela slušná disperze, vidíte, že čtvrtá nejlepší disperze za pohybu a při otáčení, což se vám hodí. Uh, jste, otáčíte se nejrychleji kolem své osy ze všech osmičkových uh, TDček, nebo osmičkových tanků. Maximálka 50, jste velmi pohybliví a couváte 20. Uh, já, já jsem se o tom už byl moc krát, jak obrovská výhoda, jak obrovská výhoda je když uh, rychle couváte. A tenhle ten tank je přesně jeden z těch případů, kdy, kdy se do velmi hodí, vypíkne ze spoza nějakého rohu, dáte ránu dvě, můžete zajet, aniž by vás cokoliv stílo trefit, což je, co, což je jako hodně fajn. Dobrá power to weight ratio, takže ten tank si drandí. Uh, odpor terénu, třetí, potéž byl druhý nejlepší z osmičkých TDček, takže taky velmi super. A máte nejlepší kamo za pohybu a přistání, ze všech osmičkových TDček. Máte lepší kamo než Borsik, uh, máte lepší kamo než nenapadá mě nic, ale prostě tahle ta věc je pořád, pořád OP, OP, OP. Uh, na streamu jsem zaslechl nějaký názor, že ten tank který vypadl z mety, já si to teda osobně rozhodně nemyslím. Furt myslím, že to je jedna z nejsilnějších osmiček. Uh, nejsilnějších osmičkových TDček, tak, tak, abych to uvedl na pravou míru. Samozřejmě, jakož tato hra prochází power creepem jako prase, tak tenhle ten tank byl, byl dřív velmi, velmi silný a neměl taky nějak moc konkurenta na týru 8, to už v dnešní době úplně neplatí, těch osmiček, které jsou třeba i o dost víc OP než je VZ to v té hře už je taky několik, ale OP VZ to má stále moje místo v srdíčku, protože to je prostě kladivo a, uh, a, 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 prostě, Mám ho rád. Rozhodl jsem se na něj tu video udělat taky, taky proto, protože teďka je šance si ho dropnout z bedniček. Já si celkově myslím, že si ty bedničky nevyplatí. Nepadají tady nějaké jako úžasný tanky, že byste fakt vysloveně si řekli, ha, tyhle bedničky musí mít. Fakt je ne, nemusíte mít. Ale máte tady desetiprocentní šanci na drop nějakého čínského premiáku a OPVZ to je právě jedním z nich. Takže jsem si řekl, že to je docela dobrá příležitost konečně udělat tohleto video, protože tenhle ten tank nejde normálně koupit, už několik let nejde normálně koupit ale v podstatě vždycky jenom vydropovat z nějakých bedníček nebo nějaký vánoční eventu. Takže tak. Uh, takže pokud, pokud ten tank vysloveně chcete a vyplatí se vám zkoušet bedničky, je to asi na vás. Je to, je to asi případně fakt na vás. A, uh, 728 bitev, 74 winrate, 2400 damage. Uh, na tu dobu, kdy jsem ten tank hrál, to znamená, jak říkám, nějak ty dva roky zpátky, tak to byly moje asi nejlepší staty na osmičce. A v dnešní metě Buffu Heaven už to tak samozřejmě neplatí, ale myslím si, že s tím tím tankem není v této tý metě absolutně žádný problém na stříle 3000, 3000 nabitů, i když to je osmička. A, takže pokud někomu dropne, tak, tak můžete zkusit zajímavý čísla. Co se týče vybavení, uh, vybavený ten tank mám takhle, Chci, chci boostit aim time co nejvíc to jde. Protože. Uh, to se pak vysvětlíme, to, to souvisí s mým playstylem. Mám tady, mám tady kompletně pravý sloupeček a mám tady maskovačku právě díky tomu díky tomu kamobonusu. Uh, když kempíte, tak jste fakt nespotnutelní. A playstyle s tímhletím tankem tím, že vy jste v podstatě podvozek metka uh, a máte. No prostě jste pohyb, máte pohyblivost metka tak s tímhletím tankem se dá hrát pokud jste top tier tak opravdu jako útočný TDčko v první linii místo medek nebo přímo jako medko vy se nemáte věž ale velmi rychle se, otá se otáčíte kolem svý osy a když tomu trošku přizpůsobíte svůj playstyle tak se s tím tankem dá hrát i ve frontlinu uh, dá se s tím čupit, dá se s tím hrát úplně jakkoliv a je to prostě úplně, úplně skvělý je to úplně skvělý, nebudu teda protahovat zapneme, zapneme nějaký, nějaký dvě bitvy. Uh, asi jenom nahodím takhle stry a uh, zapneme dvě bitvy, uvidíme jak se bude hřit, rovnou nám to hodilo Castile, což je teda jedna z nejideálnějších map pro tenhle ten tank, dle mýho skromního názoru. Protože můžete kempit, můžete kempit a vidíme, uvidíme, co se nám tady povede. Co se týče enemy týmu, mají tam Cent a pilota. To jsou tak nějak jako jediný tanky, který mě, který mě budou obtěžovat. Případně i suna, která mě může sfouknout. Mám jenom 1166 HP, což není jako nějak moc. To je na to je potřeba si dávat pozor. Hnedka na, na začátku vidět pohyblivost. Velmi rychle se dostanu sem na boost. Z nějakého nepochopitelného důvodu jde naše 43 kempit taky. No a já se dostanu tamhle k tomu Kop, uh, Na kopce kameni. A. Problém je, že nemám spot. Nemám prostě spot. Kv4. Vidíte ten tým zase? Co prostě dělá? Co dělá ten King Tiger? Co dělá ta Kv4? Nedělají nic. 43. Kempí. A teďka se jediný, co udělám, taky počkám si prostě, až nepřátelé pojedou. Zkusím si tu dát nějaký hity. Do ty 49, jestli udělá chybu ideálně. Zkusil jsem to. No, tahle ta bitva je už bohužel, je už teďka bohužel prohraná. Nejde si tím nic dělat. Uh, to je prostě vidíte, jak ti naši hrajou, to, to, to prostě s takovýhlema hrama nejde bohužel nic dělat. Tak jsem tady do to centa. Zapnu adrenalin. Uh, s adrem, s, s adrem. Máte, máte fakt jako hodně hezký dpm. -ko. Centa dopnu. 69 reload s adrenalinem. Na Alfu 400 je velmi příjemný. 4000 dpm potom máte. To je cool, to je hodně cool. Překvapím se na tu 49ku. Děkujeme. Tak. A furt nikam, nikam nepojedu. Mám tank, který má DPMko, kamobonus. bonus, teďka můžu tady beztrestně farmit tu strojku. 3 By mě neměl spotnout, já mám zaplou maskovačku 255 metrů, on mě nespotne ani po výstřelu Krásný No počkám teďka, počkám uh, zase na spot Protože já si sám spotit rozhodně nebudu Klidně nechám pochcípat ješ, ještě ten náš tým Pokud si to mám pak vystřílet tady sám Asi se teďka rozjedu už pomalinku dopředu Dobrý den Jo, ten nebude mít problém mě probíjet se počkám ještě na ránu teďka by mě neměl neměl by mě nějak moc probíjet, jsem tady na dobrý pozice. A to je ten armor, o kterém mluvím. Cinklaně 49 z kasty. Ta hevina. Kde jsem mu nedal teda ránu. Žádnou. Počkám se ještě, zkusím se počkat ještě na jednu, nebo... Ale Grave vzadu. No já spadnu dolů, spadnu dolů, půjdu strojku. Tak, strojka se mě nebude všímat. To je přesně důvod, proč tam mám, proč tam mám to vybavení, nebo obě vybavení na, na, čas doměření. Protože vy, jak jste pohybliví, tak když chcete najít nebo výjíždět spoza nějakého rohu, vy k tomu rohu přiletíte, ale jak jste rozjetý rychle, tak ten kruh máte docela velký. Tím pádem, čím rychleji doměřujete, tím líp. Skoro je aktuálně 1 4, jo. To není dobrý. Já jsem štěstí obrovský. Jsem obrovský štěstí tady. Škoda rolu. Zkusím nějak vyglovat. Zabít tu 49, to je hrozně důležitý. Tak. No, i na zádech. To asi není dobrý, tohleto. To asi není dobrý, protože jo. Božno, jak jsem říkal hnedka na začátku, ta bitva byla prohraná v prvních deseti vteřinách. Už jenom podle toho, co jsem, co jsem měl za... Co jsem měl za opice v týmu. Nedá se s tím bohužel nic dělat. Ale byla tady ukázka toho spíš, uh, spíš toho pasivnějšího OPVZ. To znamená, že protože jsem kempil a pak jsem, si, pak jsem si dojel, pak jsem si dojel pro damage. Uh, máme tady dvě nuly. týpek 12 bitev, v týpek 500 bitev. Já nechápu, jak, jak já, který má skoro 70 000 bitev, může prostě potkávat tohleto. Takže Projedeme jenom můj suprovej skvělý šikovný tým, jak šikovní kluci byli. A damage vidíte, 13, 11, 11 efektivka, byl tam 200 asist, Jakož to je prémia, tak ukážu kredity, vidíte, že krásný 110 zárobek. Takže ten tank je super i na vydělávání. Dám si ještě jednu hru. Vidíme, jestli prohráme zase nevítkový matchmaking, proti sobě tři Čecháčky, tímto je zdravím teda do videa, jestli koukají. A... OPVZ to na této tý mapě hraju, hraju na metkách, protože tady se ne, operuje špatně. Bohužel naše Chimera se rozhodla, že na metka se nejezdí, takže bohužel musím na Heaveny taky, protože nepojedu přes s TDčkem na flank sám. Což je trošku škoda teda. Tak se najdu sem do pozice a budu tady čekat na enemáky. Nebaví mě na této mapě kempy, takže pojedu dopředu. zkusím tu horinu. Dohrál. Je strojka. To je tady zadarmo damage. Rovnou pokračuju dál, nezastavuju se. Není čas ztrácet čas, už mají dva tanky dole. Tady bude Isuna. Tak, půc. OK. To se svezlo. Nedá se nic dělat. Teďka mohla být tak na mrtvá, což je trošku škoda, ale nevadí. 3-0. umře v zápětí. Si vyžeru. Děkujeme. Nevyžeru. Zkusím teda kamikaze aspoň, když už. Nebude kamikadze. Unfortunate. No a zbývá teďka jenom co to je tamhle pro tu lorku? A EVčko a 54. Takže jedem. Ukázka rychlosti. Jdete 50, úplně v pohodě. Viděli, vidíte, že odpor terénu velmi dobrý, při zatáčení nestrácíte moc rychlost, což je hodně fajn. Musím vyžrat tu 54, co se mi nepovedlo. A tohle to byla Vlastně úplně stejná byla akorát, akorát jako ta minulá, akorát v opačně, to znamená, že náš tým naprosto převálcoval ten jejich. Tyhle ty bitvy se dějí poslední dobou furt. Není to bohužel moc zábava, ale nedá se nic dělat. Tak, já jsem si ještě ránu. Lorka by mě neměla zabít. Hotovo. Takže tohle to by bylo teda OPVZ, dvě bitvy a tak nějak pokec celkově o tom tanku, 2100 damage, nebyla to ta nejlepší bitva, jsem, uh, a teda až třetí na damage, což je docela, uh, docela špatný, ale, ale nevadí. Uh, doufám, doufám, že jsem vám ukázal, o čem tenhle ten tank je, pokud jste ještě nevěděli, protože já na streamech teďka už v podstatě jen devítky, desítky. Uh, už nepotřebuji na nic vydělávat, mám všechny, mám celý tech v garáži, takže pr hrát premiáky pro mě ne nemá absolutně žádný důvod, pokud je nestovkuju, jakože véze to nestovkuju, ale uh, je to velmi dobrý tank, uh, občas si s ním vyjedu, protože je prostě zábavný, dobrý a uh, dá se s ním kvalitně zahrát. Uh, tak jo. Já teda já teda doufám, že se vám uh, další video ne nejlepších prémiáků líbilo. Pokud jo, hoďte tam like, uh, napište mi dolů do komentářů, uh, co si myslíte o, o -u. Nepište mi, prosím vás, jaký tank mám udělat další. Uh, je to je, je to můj list nejlepších premiáků, takže se udělám po svém, ale ale zajímá mě váš názor na opvz -u. Takže tak, uh, chci taky ještě uh, moc krát poděkovat. Uh, všem, všem členům za podporu tady toho kanálu. Je vás tady k dnešnímu dní už 120, což je v obravitánský číslo. Já si moc krát děkuju. Moc krát si vážím vaší podpory. Děkuju, děkuju. Kdybyste někdo uh, i z nečlenům chtěl podpořit moji tvorbu, tak, tak můžete učinit v popisu videa, naleznete odkaz, hnedka první, první odkaz, dozvíte se víc, rozkliknete a předem vám moc krát všem děkuju. Tak jo, to by bylo teda všechno, Uh, doufám, že o PVZ to se teda líbilo mm, Pokud budete Kupovat bedny A zkoušet ho dropovat, tak vám přeji hodně štěstí A mě nezbývá nic jiného, než Se s váma rozloučit A uh, budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa Mějte se zatím moc pěkně a ahoj